večer vám přeji, vážený pane velvyslanče, vážená paní radní, milí hosté, přátelé. Vítejte zde před galerii Skleňák, vítejte na vernisáži výstavy, která nese název Ke kořenu. Tuto výstavu pořádá městská část Praha 6 pod záštitou paní radní Evy Smutné a v úzké spolupráci s ukrajinskou ambasádou zde v České republice. Jak si můžete všimnout, jedná se o výstavu fotografií, na níž jsou známé ukrajinské osobnosti, které mají na sobě ukrajinské lidové kroje z přelomu 19. a 20. století. Ta samotná výstava se stává ze dvou částí původního projektu. Jedna část se nazývá Barvy a upozorňuje na to, jak pestrobarevné a různorodé jsou ukrajinské lidové kroje, podle toho, z jaké oblasti této velké země pocházejí. A druhá část se nazývá Svátky. Jak už ten název napovídá, tak nás seznamuje s různými kalendářními, ale i rodinnými svátky a slavnostmi, které se na Ukrajině stále udržují. Jsou to svátky jako Velikonoce, Vánoce a z těch rodinných například svatba. Tento projekt původně na Ukrajině vznikl jako projekt charitativní. To znamená, vlastně z těchto fotografií vznikl kalendář, přičemž výtěžek z prodeje tohoto kalendáře šel na podporu muzejních institucí. Posléze se přetransformoval do podoby výstavy. Tato výstava, máme velké štěstí, že tato výstava právě doputovala i sem k nám do Prahy. Co všechno stálo za tím, že vlastně výstava Ke kořenům je tady u nás na Šestce, o tom nám poví už více radní Prahy 6, paní Eva Smutná. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne, vaše excelence, vážený pane velvyslanče. Dobré odpoledne, vážená paní velvyslancová, kam mě zmizela, pěkně vás vítám. Dobré odpoledne, vážené dámy, vážení pánové, milí hosté. Velmi vám děkuji, že jste přišli k naší galerii Skleňák a společně s námi prožijete zahájení této, myslím, velmi mimořádné a krásné výstavy. Všichni jsme prožili poměrně složité období, kdy jsme byli zavřeni do svých domovů, ve svých zemích, ve svých městech. A určitě jsme se všichni zamýšleli, proč se nám toto stalo. Jakou vlastně žijeme dobu. Jestli bychom neměli víc přemýšlet o tom, jak žili naši předci. Jakým způsobem se oni stavěli k životu, ke svým rodinám, ke svým přátelům a tak dále. A když se podíváte na tuhle výstavu a vlastně se na ní zamyslíte i nad tím názvem, který hodně vypovídá Ke kořenům, tak je to výstava, která nám má v tuto chvilku velmi mnoho říct a já jsem za ní velmi a velmi vděčná a s velkou radostí jsem ji přijala. Tady můžete na těch jednotlivých modelech vidět, kolik lásky, péče, umu naši předci věnovali svému oblečení. Jak byli krásní, jak byli upravení, jak velmi dobře působili na veřejnost a rozhodně se nehnali neustále za módou, za něčím novým. A já jsem velmi ráda, velmi si vážím, pane velvyslanče, toho, že jste přišli vlastně v tom oblečení i sem. Tady dívky jsou tak dobré oblečení. Paní velvyslancová, taky velmi elegantní. My jsme tady do minulého týdne měli výstavu, která byla taky o oblečení. Byla zase o recyklovaném oblečení. O tom, jak vlastně máme nakládat s tím, co už máme doma. Jak se máme vlastně chovat skromněji. Jak se máme zamýšlet nad tím naším životním stylem, který dneska vedeme. Takže tato výstava doufám, že každým z vás zůstane ve svém srdci a zároveň nám vlastně řekne něco víc o Ukrajině. Vašich kořenech. Já si myslím, že každý stát má v dnešní době velikost v tom, jak si váží svých kořenů a svých předků. Vážím si toho, že naše přátelství jako evropských států je tak silné. My si velmi vážíme naší spolupráci s Ukrajinou. Myslím si, že máme velmi mnoho společného. S panem velvyslancem jsme si už minule o tom povídali. Že i ta politická situace, která
Evropě je dává Ukrajině a České republice mnoho společného. Proto i toto je moment určité deklarace vůči světu, že jsou evropské státy, které velmi dobře spolupracují, drží při sobě a vzájemně si sebe váží. To je taky jeden z odkazů této výstavy, kterou jsem velmi ráda, aby Praha 6 navenek deklarovala. Doufám, že všichni chápete, o čem mluvím, přátelé. Přeji vám velmi hezký zážitek a ještě jednou srdečně děkuji. Děkuji vám všem, že jste přišli a že toto zahájení s náma prožijete. Děkuji vám. Já moc děkuji za tato slova a jak již bylo zmíněno a jak je patrné, tak tato výstava byla uskutečněna v úzké spolupráci s ukrajinskou ambasádou. Proto je mou velmi milou povinností, že zde můžu uvítat pana velvyslance Ukrajiny, jeho excelenci Jevhena Perebinise. Prosím o pár slov. Dobré poledne. Vážená paní radní Smutná, dámy a pánové, především bych chtěl poděkovat Praze 6 za podporu této výstavy, za organizaci této výstavy. Moc se toho vážíme, moc si vážíme spolupráci, kterou máme s městskou částí Praha 6. Je to skoro náš domov, protože naše ambasáda je na Praze 6 a opravdu cítíme se tady jako doma. A mockrát vám za to děkujeme, nejen za tuto výstavu, ale i vůbec za to, že můžeme žít a pracovat v tak krásném prostředí, jako je Praha 6. Vlastně my Ukrajinci bereme naši národní kroje. Je to pro nás vlastně trochu víc než oblečení. Je to takový prostředek naše samoidentifikace, samoreprezentace. Protože naše historie Ukrajiny byla velmi složitá. Většinu času během posledních několika staletí Ukrajinci neměli svůj vlastní stát. Zažili jsme všechno. Okupaci, represe, kolonizaci, hladomory a tak dále. A vlastně říkali nám, že žádný ukrajinský národ neexistuje. A proto takové výstavy, jako je ta dnešní, jsou pro nás velmi důležité, protože pomocí takových výstav můžeme sdělit světu, že ukrajinská, že vlastně Ukrajina má velké tradice a hluboké kořeny. Tyto symboly a znaky, které jsou na našich národních krojích, věříme, že jsou to, no, oni mají tisíciletou historii, tyto symboly, a věříme, že prostě jsou to nějaké signály, vzkazy našich předků pro nás, a věříme, že dávají nám sílu, abychom přežili těžké časy. A dneska opravdu Ukrajina prožívá velmi, velmi, velmi těžké časy. Ale věříme, že prostě ty naše tradice a naše tak krásné tradice prostě žádné okupace nemohou zničit. Takový národ, který má tak hluboké kořeny a tak krásné tradice. Ukrajinci jsou vlastně jednou z největších národnostních menšin České republice, dokonce možná největší. Ale mně se zdá, že Češi znají ukrajinskou kulturu a vůbec Ukrajince velmi málo. A já doufám, že tato výstava pomůže Čechům lépe poznat naši hluboké
kožu. Takže já ještě jednou vám moc krát děkuji za spolupráci při organizaci této výstavy a vás všechny vítám dneska a přeji vám hezký zážitek. Já moc děkuji panu velvyslanci a musím ocenit jeho perfektní češtinu. Mezi naše významné hosty dnes podvečer patří také poslankyně České republiky, zmocněnkyně pro lidská práva a zároveň místopředsedkyně Rady vlády pro národnostní menšiny paní Helena Válková. Paní Válková měla drobné zpoždění, ale vidím, že už je mezi námi, tak ji poprosím o pár slov. Kterou my prioritně bráníme. A k tomu je spousta těch, kteří jsou tady přechodně a později tady zůstávají i dlouho. Takže děkuji za pozvání a za možnost, že se mohla pronést pár slov, aby třeba naši lidi věděli, že ukrajinská národnost menšina a Ukrajinci jsou vítáni a budeme je podporovat a v rámci mých možností dělám všechno pro to, aby brzo Já bych chtěl poděkovat paní zmocněnkyni především za to, že našla dnes čas, aby se zúčastnila této akce a za druhé už prozradila, že opravdu jednáme o možnosti zřízení tady v Praze ukrajinského kulturně osvětového centra a já bych chtěl moc krát vám poděkovat za to, že jak k tomu přistupujete. Přistupujete k tomu s láskou k Ukrajincům a opravdu bych chtěl poděkovat vám osobně, celé vládě, panu premiéru za to, že
vlastně na tom společně pracujeme a doufám, že se nám to podaří. Děkuji. A děkuji paní poslankyni a ještě jednou děkuji i panu velvyslanci. Nyní se v našem programu dostáváme k hudebním vystoupením. Vy jste na začátku této vernisáže slyšeli hudební vystoupení Jaroslava Neneše. Jaroslav hraje na tradiční ukrajinský hudební nástroj, který se nazývá bandura. A zahraje i tentokrát. Píseň se jmenuje Zapovídání. Jaroslav Nemeš, ještě jednou děkujeme. A následující minuty už budou patřit ukrajinskému folklornímu sdružení, které se nazývá Džerelo. Slyšíme celkem 3 skladby od tohoto sdružení. Tu první zaspívají zborově a nese název Odna Kalina. Одна родина
що йде ма. Одна галина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що в дому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна повна сіль, що йде ма. Přemýšlím, jak kterou výstavu zahájit. Každou zahajujeme nějakým jiným způsobem. A protože tato výstava má tady velmi vzácné hosty, tak rozhodně musíme zahájit předáním květiny. Já si dovolím paní velvyslancova. Ctí, znovu musím opakovat a velmi si toho vážíme. Doufám, že se vám tato výstava bude velmi, velmi líbit a považujte prosím tuto výstavu za zahájenou.